Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné, kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Kde je Markéta? Dlouho nepřišla. Prosím tě, Markéta je u kluku na 6. Fakt jo, ty vole, co tam dělá? Já nevím, ale se tam jenom jde spodním prádle. Dejme nějaký mejdla. Fakt jo, já jsem chtěla jít taky. A máš sprcháč, ty na to musíš mít sprcháč. Ne, ale mám větší podprsenku, tak já mám takový větší prsa, víš. Ty kluky to stejně nezajímá, máš ty mejdlo. Mejdlo? No. Já jsem dostal takový, to mejdlo. Tak není to jednoduchý, tak. Mejdlo ne! Ty vole, to je dobrý! Já si tak dělám mejdlo! To večer se do pokoji! Já si myslím, že si už na ty všechno nevědeš. No mě jsou tam ještě kluci z Stojky, z Pětky. Hele, zdaně kluci si jde po chodbě. Počkej. Ale už to nemůžu. Počkej, si kouknu, Hele, už přišel. Myslíš, že jsme vám dělali vlasy ještě? Dělal si pak 3 hodiny ráno, třeba si to ještě polistky, neblbni. Třeba mi pozvula ten mejdán, na to mejdlo. To tě tak, už jsi se někdy klouzala pod mě. Já nevím, že to je. Já, a pasinko, tam jsem měla bouly tady a modřinu tady. A pak Jirenko kam mě spádnula. To ti nemůžu ani říct. Povídej, počkejte, ale nechci, já se ještě ostříhám. Povídej. Já se strašně stydím. Tak to není. Hele, Martin jako vedoucí už chrápe. Tak jo. To jako udělal. To jo. Je, a to mě jednou jeden udělal. Nekecám. To není možný. Jo, já jsem se... To byl Hanza. Ty děláš. Ty jsi tam byla taky. Já to vím. Já jsem vás šmírovala, no. Já to tam nemůžu. Já jsem vás šmírovala. No, to si říkáš kamarádka, teda. Nejka. Nejka, nožkany! Jo, nejkany! Hele, a jak se ti líbí ten Tomáš televizi? Tomáš! Takový ten úpek, jak máš žádnou tu prdel? No právě! A on se prosím tě lakuje nechty? No ty vždy bývá někdy chlapa, který si lakuje nechty. Takový buzenant asi. Tak to nevím. Když teďka něco napadlo. Co? Třeba to dělat s Martinem. Já nevím. Já jsem minule viděl tu další vedoucí, co chodí s tím Martinem. Jo, jak se dělá dole s klukama. Myslíš Marketu? No. Ale nebuď kráva, Martin chodí s Míšou. Aha. Já v tom mám bordel, ty až studentní na táboře a nevím, kdo jsem. To mě vůbec nepřekvapuje. Ach jo, a co říkáš na toho Pepu? Jak se dneska jsem dal to tričko? Jo, myslíš toho zupatýho, jo? Normálně já ti na něj koukám. Teď mi lezou ty bulbuly, ne? Počkej, někdo ne! Zasi! Připryč! Tak já ti to povím, jo? Já nevím, já se ptám, ty. Jo, počkej, já si kouknu. Ty to nic dělal, tak vezma zpět! Nesmírek, kluci! Koukej se! Kluci, a co tam mají jídlo?
napadlo. Kam šla? Tu nechci být sama. Spí. To je jenom spí. Děk taky. Jo. A mě zase někdo podkopne nohy na chodbě. Mně to nedí. To Mejdo, viděla jsi je? No, oni říkali, já jsem měl něco zasledla. Zepředu, ze zádu jsem vlhká bank. Jdeme na Mejdo!